Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa ze hry Hearthstone, který z modu Millennium Down za říši římskou. A v minulé epizodě jsme se připravovali na všechny stealth války světa. Připravili jsme se na Ukrajince, na Rusáky, na Iráčany, na Francouze a proti těm asi budeme i bojovat v tuto epizodu, protože království a my napadneme Francii a myslím si, že Rusové nebudou čekat vůbec na nic, aby jim pomohli. A nebo taky Britové, taky možnost. Samozřejmě, že Britové. Dobře, tak z Británii se dostane do války, to není tak hrozný. A co mi úplně nechce s Britama. Co Rusáci, kryje někdo Rusáka? A co Ukrajinci, za jak dlouho? To je za moc dlouho. Napadneme Francouze. I s Britem, je mi to jedno, dostaneme do války celé NATO prostě bude ve válce. To bude dost brutální válka tady to. Bude tady tohle to asi, podíváme se co všechno v NATO. Ano. Ne, jo taky, tak to je dobrý teda. Co ještě v NATO, tady tohle to, že? Ano. Ne, dobře, tak to je aspoň tak. Aspoň, že tak, co Portugalci, vy jste v NATO, no tak to bude taky pěkné. Ale Portugalci jsou tam v Alianci, ne? Jsou, no dobrý, takže tak. Takže tak a už jenom počkáme, až se dotáhnou tady tihle sem. Kdyby do toho vstoupili i Rusové, tak by to bylo opravdu sranda. A vylepšil jsem trošku leteckou obranu, jenom lehoučce, takže bráníme skoro všechno, ale nemáme už ani jednu stíhačku navíc. Teď se nám možná trošku vyrobí zase stíhaček, no 22, to není nic moc, 33, už se to vyrábí, ona se to vyrobí v pohodě. 459, tady s tím já bych se jich potřeboval nějak zbavit, takže bych je hodil někam. Já ty 400 teda si vyhodím normálně. Všechno to naházím na jedno místo. Tak a už tu mám jenom 6000 dronů. A kam je hodím? Tyto to mají tak ubohej dole, tak půjdou sem. Tak. A už jsme připraveni. Proti Iráku, zahájí nějaký ty boje. Jo, máme všeho dost, dokonce tanku máme dost navíc, všeho máme celkem dost navíc. Myslím si, že přišel čas, proč vidíme tady tyhle ty francouzské jednotky, to jedno, to nevadí. Napadneme Francii. Tak, teď to jenom takhle spustíme, aby jsme, no jasně, k Francouzům se teda přidali Britové. Zároveň napadneme tyhle ty. Těm pomáhají Rusové, ne, to jsou Francouzi, v pohodě. Blesk. A začneme úplně, sakra proč ne, co nám chybí. My tady nemáme válečný support. Jak to, že prohráváme? Kde je moje letectvo? No prdele. Letectvo. Kámo, co mám s letectvem? Už, dobrý. No a tady nevím, jak to, že prohrál. No to je jedno, nevadí. Tak, zahájíme teda útok. S kým teda jsme ve válce? Já jsem to věděl. Já jsem to tak věděl. Zmetci ruský. OK, ale... Rusáci nepočítali. Já už jsem připravený na ně. Já jsem totiž čekal, takže ještě před videem. Hurá na Moskvu. Ještě teda před videem jsem se na ně začal připravovat. A tohle to neudělali úplně dobře, protože teď je tady hodlám vybombardovat. Volgograd, jasně, všechny velký města pryč. Tak to mají teda ty tři největší města. Kursk jim vememe, tak? A valíme. Tak, teď to v tuto chvíli to vypadá takhle. Já bych tady chvilku počkal. Udělal základní útok do Francie. Který bude vypadat následovně. Plesk. Kde mám vlastně svoje tankové jednotky? Tady, no tak to je jiná. Plesk. Plesk. Plesk, jo, to je ono. Kolik ještě máme atomovek? Ještě 5, ježíš, dobrý. Tady už bombardujem.
Tady nebombardujem. Kolik máme ještě? Ještě dvě, tak to se dá taky, ale furt. Kde nám budou chybět atomové bomby? Tady, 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 tady by neměla, chybí, dobře, nevadí. Ty vole, nic jsem házel, jo, tady už nechybí, dobře. A tady, dobře, tady taky nechybí, OK, OK. Dobré, pěkné, pěkně nám to tu buchlo. To byla pěkná začáteční rána a... Valíme. Ty vole, toto je zlý, ale... Rusové nás tady celkem zaskočili, nevadí, my to zvládneme. My jsme šikulky. Dotáhneme sem, to jsou tady ti, aha. Tak sem dotáhneme pady 15 divizí. A budeme ustupovat, prostě budeme ustupovat. Jednoduché, jasné. A ustoupíme přesně sem. Nevím, jestli tady se o to mám nějak moc starat, ale jo, ustoup... No, to je celkem blbý ústup, ale no, to je jedno. Tak, spustit. OK, teď tady tihle mstí půjdou sem, se balíjou sem. Musíme ustoupit. Ustupovat... Tady tak. Ne, počkat, to je chyba. Teď tady ustoupit. OK, nevadí. Potřebujeme zahájit takový nějaký taktický ústupy. Nevracejte se, vy jste úplně blbý. Já jim to budu muset zrušit. Jo, a chtěl jsem, jo, to jsem zapl teda. Tyhle, já si nemůžu soustředit na důležitější věci o dost. Za jak dlouho tady budou tyhle ty posily, kde jsou? Kde valijou? Za chvilku, dobrý, už tady bude základní taková obrana, dobře. Takže sem. Toto musí ustoupit za každou cenu. Ústup. Ústup, všechno musí ustupovat. Žádný útoky. Ústup. Tady tak. Tady už máme základní obrany. Ano, sem. Sem. A... Dobře, já si myslím, že šance by tu byla na nějakou obranu. Jo, tady už to ubráníme. Ty vole, ale utečte. Tve, dělej. Té vůl, ten můj tank. Nevadí, ustoupili jsme. A tankům dáme úkol obrany zde. Ale hej, zvládli jsme ubránit tady to. Tak. Teď mé tankové divize, kde je máme? Tady. Takže, co nejrychleji sem. Tady tak, tady to necháme tady dvě. Tady překonáme řeku co nejrychleji. Oni se tam samozřejmě budou chtít bránit, to je jasné. Že se nebudou chtít dát zadarmo a ideálně teď to tady sklonit u Lyonu. Uvidíme jak to půjde. A hlavní cíl bude dosáhnout moře. To je zase řeka, sakra. A ještě k tomu hory, no to je, to je celkem blbý tady to, ale hej, my to určitě zvládneme. Tady mají pěchotu dokonce. Tak blbě na tom jsou, že musí využívat pěchotní divize. Tady k nám chcou vstoupit do války spousta armád. To my ale nesmíme nechat v tuto chvíli. Ještě nemáme dost velká procenta na to, aby jsme si mohli dovolit... Nevybuchlo u nás, doufám, zatím žádná atomovka. Já z toho mám celkem strach, ale měl bych to mít pohlídaný. Ty vole. Ale já si nemůžu teď dovolit tady přidat nějaký letadla, který by to kryly. To vypadá nadějně zatím dosti. Kde mají přístav? Tady mají přístav. Dobře, nevadí, my to zvládneme.
Tady je obklíčíme a tím v podstatě na chvilku vyřadíme tady ty, aspoň na tu chvilku, tady ty jednotky vyřadíme úplně ze hry, musíme jim sebrat ten přístav a bude to. Tady tak. Tady bychom mohli vypnout, jestli by to šlo. Tak, tohle se nám teda podařilo. Zanecháme tady zase dvě divize. Toto rozpůlím, dělám takhle. A takhle. A tady tím jsem teda obklíčil divize. Které už se odsaď asi nikdy nedostanou. Nesmíjou se hlavně to podpořit nějak. Tady tak. Teď tady. Druhá část nahoru, skvělé. Ještě nahoru. Tady útočíme, nice. Vypadá to dobře. Tady máme tři divize, takže je tady sundáme. Tady napadneme z druhé strany. Ať to má ještě těžší na obranu. A ještě je sundáme tady. To už je bez problému, teď normálně udělám jenom tohleto. Prkínka, jak to udělat? Jo, to je ono. Není, sakra. No to je jedno, tak já udělám toto. Takže, jak to vypadá tady u Rusů? A jak to vypadá na letectvo? No blbě, samozřejmě. Ty, my vyhráváme jenom s bombardérama. Tak to je pro ně trapné, si myslím. Mají hranice... Rusáci? Ne, nemají. Tady tady naštěstí Čína. Za což jsem rád. Já jsem zvyklý na Sovětský svaz, který končí tady, že jo? Takže nemají hranice. Ty vole, ale my jsme to jaksi rozjeli v té Francii. To je trošku brutálnější, než jsem čekal. Jsem čekal horší postup. My jsme jim totiž obrovské vojsko uzamčili zde. A teď jsou na tom hodně blbě už. Vole, pojďte sem spíše. A já bych potřeboval... No to je jedno. Tak. Ale ne, já potřebuji, aby to zabrali. Tak, ano. Jo, tak. Dobře. No, s tankama ale udělám něco jiného. Ještě ne, dobře. Ještě tady jsou poslední, ještě tady poslední vzdor. A pak už bude konec války. No, konec války. Invade Berlin Alliance. Půjdeme k Němcům. Jdem k Němcům. Polsko zůstalo v NATO, dobře. NATO zůstalo i Maroko. Kdo ještě zůstal v NATO? To je všechno? Dobře. A jinak je zbytek Berlin Alliance. OK. Takže Němci za chvilku zautočí na Poláky, tak to je kurňa výborný. Tak co Poláci, počkat, zůstali teda ti Poláci v NATO? Je to fakt? To jsou hňupové. A i to, a i tady, a i to Niederland, no tak to jsou hovada úplný. No, jejich chyba. Tyve, zničte je už. Já chci vidět ztráty. Naše ztráty 56 tisíc. Počkej, nás někde dostali. Hovno, tady, no tak to je hrozný. 56 tisíc versus 386. 11 tisíc ruských divizí, 3 tisíce britské divize. Tak, to jim nezávidím. Tak. Tady za chvilku jsme teda připraveni na zničení. Tady totiž vedou naše tanky, takže já to zatím nebudu dávat pryč. Tak, to máme teda. A naše tanky
Naše tanky vyrazijou přesně sem a připravijou si útok, který půjde tady tak. A sejme i Paříž vlastně. Tak a teď jsem zvědavý, co budou vymýšlet Němčouři. Jasně, budou se snažit, počkat, co to dělají, proč se snažijou. What the fuck? Brazílii, OK. Monaco, OK, Monaco, to je dobře, že kapitulovali Monaco. To je moje? Hajzlové! Posraní Francouzi. To bylo ale pěkně moje, jako. Oni ale jako kdyby bombardovali teď vlastní zem, což je zajímavá taktika, OK. Tak a teď uděláme tuto věc. To bude hned. A všechny přijmeme do války, aby zahájili svůj vlastní útok a hlavně, aby zničili námořně naše nepřátelé. Tak. A letecky vlastně taky. No, samozřejmě teď začal brutální útok ze všech stran. Ale hned všude prohráváme letecky, to jsou hňupové totiž. Ale to nevadí, mi to určitě zvládneme, no už to vylepšuje. To byla jenom chvilková nepozornost. Měli připravený letectvo vzduchu nic. Takže tak. Teď jsem zvědavej, co jako tady budou dělat ostatní teď. Oh, tady zahájili hodně rychlej útok na Štrasburg, jo, Štrasburg. A kde máme naše tanky? Jde to hrozně pomalu s těma tankama, my máme hlavní armádu tady. A oni tam nejdou po koleji, chovada. Takže tam vyražte po kolejích, o dost chytřejší. Oni je zatím budou napadat teda tady z boku. A tímhle se úplně likviduje celá snaha Francouzů o nějakou obranu. Tady se za chvilku by se měli, jo, tady už se dostáváme s norama, jo, jasně, už to funguje, už to šlape. Už šlape námořní válka. A už vyhráváme na po většině míst teda. Po většině míst je to naše. Za chvilku zaútočíme tady. Zajímalo by mě, jak jsou na tom Rusové ekonomicky jako teď, po našem bombardování. Mají až 203 továren a divize, na ty jsem se zapomněl kouknout. 136 a 276. Určitě zajímavý. Této můžeme napadnout taky, já doufám, že jo. Kaš. Škoda. Tak to mě mrzí. Tady zkusíme se přiblížit k hranicím se Španělskem. A uděláme tankový útok. Který by měl teda převálcovat zbytek a měl by udělat celkem jako hodně rychlej útok kupředu. A měl by to hlavně, hlavní cíl tankového útoku je dobít Paříž. Což nám teď vyšlo. A teď jdem do Nantes. Jako šlape to dobře. Ani Němci nám moc nemusí pomáhat. Jenže se nedostaneme, jestli vlastně, co to je? Němci, jasně. Dobře, my se teď nedostaneme úplně k Rusům, což mě trošku štve. Díky Poláci. Opravdu jste nám, a i Kanada s tím zůstala. A i toto dobře, no, tak to je překupačkat. A Maroko se na ně vykašlalo, nebo co? Tam nebyla marocká vlajka. Fakt, Maroko to úplně to lívlo. Všechno, co šlo, tak lívli Maročané. To si nemyslím, že je pro ně dobré. Ajaj. Ano, tak neříkejte mi, Belgičané, že nejste schopni letecky zvládat situaci. To sami Češi. Jako já tady, to, co si kryju, to jako je v pohodě. A tady Britové ještě útočijou, dobře. To není úplně dobře, ale hej. Chápete. Tady se rychle přepůlíme teda už ty hranice, což nám teď vyšlo právě teď. A napadneme tady tak odsaď. I odsaď. A hlavně odtaj tak odsaď.
Tak už my máme na 3 kousky, dokonce na 4. Jsou tady ukrajinské divize na jejich podporu. Takže to si nemyslím, že jim bude jako nějak platné. Nás už nikdo nezastaví, mám ten pocit. Ani v Rusku to myslím si, že nebude problém. Tam vyšlo posléze posily a bude konec války s Ruskem a s Francií. Ale Anglie bude trochu problém, si myslím. Tady to podpoříme. I odsaď. Tady tak. Tady trošku začneme stahovat do lepšího obklíčení. Dojdem sem, to není možný, ať už kapitulujou. Kolik máme atomovek? Potřebujeme aspoň... Tady na to, aspoň 3 atomové bomby potřebujeme, aby jsme byli schopni se rychle probojovat Ruskem. Si myslím, že určitě budou mít, no už vydáme 4,3 denně. Takže... Tady další atomovka, ale no tak. Francie kapitulovala, ale další atomovka do Madridu. K nám nic nespadlo, ne? Snad. K nám spadlo jenom na francouzské území, jak kdyby. K nám. Měli to vůbec, jo, zabrali se asi skoro Lotrinsko, Němci. Tak to jim gratuluju. Zničíme tohleto ještě. Tak. Ale no tak, Berlín i. Děláte si prdel, Němci? To mě neříkejte, že nejsou schopni se bránit. Když já s pár letadlama se jsem schopný bránit. Co to je tašit? Ale jako tady jako námořně se to tam rve dobře a už vyhráváme i zde, což nám hodně pomáhá. Dobře. Takže já chtěl musím vymyslet nějakou taktiku, která by byla funkční. A to asi to, že tady ty armády vyšleme teda sem. Tady tuhle tu armádu vyšleme sem provizorně. A chvilku počkáme. Za chvilku se určitě Němci budou snažit vylodit do Londýna a do těchto území, kolik tam mají, minus 3, minus 4, minus 0, minus 0, oni se to nebrání, ale zase tak dobře, kolik mají sakra divizí, detaily, mají hrozně moc divizí, co tam nacvičujou, a co tady Kanada, z těch mám strach z Kanaďanů, tady ze zadu 66 až 144 divizí, dobře. Ty vole, co tady děláte? Španěle už tam teda asi vysílají posily, si myslím teď. Hele vole, neříkal jsem těm tankům něco? Jsou blbý. Tam budu muset vyslat točně jako, nebo co? Kolik máme atomovek? Málo. Jenom jednu, aspoň dvě, kdybychom měli do začátku útoku. A jsme tady prostě mohli spráskat. Neříkejte mi, že toto jsou vylodění, no já už jsem se lekl, ale jako tady by se mi vylodění hodilo. Jenže já se tam dostanu. Tak to markantně mění situaci. Co to je za šít? To je jedno, tak jenom ponorky. Já nevím, kde se tady vzali tady těch 10, ale asi nám je potopili, nebo jsou prostě v opravně. Dostaneme se sem teda. Což by možná Portugalci a tady ty státečky se hodlali jako vylodit. Je to možné dosti. A oni tady tyhle se teda nežijou zkamarádit, dobře. Dobře, dobře, Němci. To nám sice nevyhovuje, ale v pohodě. Další výbuch v Hanover. Oni úplně nejsou schopni jako si to letecky bránit, to je chyba, Němče. My si bráníme třeba letecky všech, skoro všechno až na Sicílii. No a tady na tu Francii, to je jasné. A jdem do minusu v letectvu, ne, jdem do plusu, hodně do plusu. A za chvilku teda, no, když jdem do tak velkého plusu, toto je taky naše území nové, ale je naše, takže bych zase měl sehnat 200 stíhačů. Na obranu.
je moc, to nechci tolik. Hergo, ty to budeš muset všechno vyházet. Znova, takhle. Najít další 50, 72, výborně. 79, to je ono, jo. Takže tady tak. Sem. A nevím, jestli tady vypráskám dalších 200, uvidíme. Už tohle by stačilo celkem bohatě, ale hej, ještě by to chtělo víc. Tady tak, to je ono. Tak. Tohle to teda okamžitě máme na, pod sebou, tady to území. Ještě další by to chtělo mít pod sebou. Toto je na, pro nás problém, jako sice, ale my to nějak zvládneme. A vyhráváme to teda námořně, no nic moc jako s tím vyhráváním. A tam asi vyšlu svoji nejsilnější flotilu všech flotil. A to tady tu 12 lodí, které musí ho zabránit útoku z moře. Protože já bych tady potom musel nechávat divize a to nikdo nechce. Už tady mám tanky Hergot. Jsou tady ty prvé, jo, dobře, no, nevadí. A tady mám tady tu hlavní armádu. OK, tak to budou mít 2 atomovky, možná 3, než začne útok. A že bych se zbytkem, no teď fakt ne. Tam první potřebuji dopravit nějaký tanky, že bych potom se zbytkem jednotek zkusil je vytlačit z Gibraltaru. Ale teď fakt ne. Tady se jako bojuje všude, kde se dá skoro. Hlavně ať to vychází tady, Hergot. Hlavně ať to vychází, tady to vychází, jo, to je v pohodě. Tady jsme jim potopili konvoj, to jsou teda bitvy o jeden konvoj. Aha, my jako v podstatě vyhráváme, oni tam mají spíše ponorky. Nemáme další letectvo. Já bych potřeboval další výbuch, děláte si prdel, Němci. No mě to vlastně vyhovuje, když Němec dostane, čím větší Němec dostane zásahy od atomovek, tím víc budeme poškozený průmysl, když budeme útočit my. Ty vám, oni se tam tady shání čím dál víc divizí, to není dobré. A my nejsme schopni si to nějak jako... Aha, my tady máme přetížení jako prase, protože a jo, vlastně lol. To mě úplně došlo, dobře. Tady mám 1000 letadel. Takže co s ní teď? Jaký to má dolet? Celkem dobrý. Bude to fungovat? Asi zjevně ano. Protože teď to aspoň bude lítat, sakra. Co je tady? Zbylo tady 500 dronů. Kdybych ty drony přesunul sem. Nemělo by to v podstatě nic udělat. Tak, skvělé. A tady těch 400. Tam se taky zasoustředím na drony. A hodím tam 400 dronů. Tady tak. A další úkol, který teď se na který se podíváme, bude trošku upravit. Tady totiž nepotřebujeme ty drony. Absolutně ne. Tady ještě, no tady taky nepotřebujeme. Tady ty vyšleme sem, protože se jich chci zbavit. Mají dole, jo, mají. A dáme jim to takhle. A takhle. Takže tady tak. A ještě bych tady měl mít nějaký drony. Možná tady přímo, jo. Tady mám taky drony teda. Tady zase. Malý letiště moc. Já bych to mohl utenčit, ale mě se úplně nechce. Ale jako fakt bych to mohl trošku utenčit. Na 300, na 200 a 200 taky. O, nám se vytvořilo ESO nad strategickém bombardéru, jsem teď zahlídl, tak to je nice. A dáme to teda 200 a 200. Že to bude taky důležitý. Tak, a teď se začneme soustředit tady na to.
kde využijeme naši šílenou armádu dronů. Jo, proč ne, všechny stíhače. Potřebujeme tam přece jenom vyhrát letecky. OK, tak snažíme se něco potápět, když nám to úplně nevychází. Tady za chvilku teda budu mít tu hlavní armádu. Hlavně jsem se dlouho nedíval námořně. Jo, už to máme i námořně. Takže si můžu dovolit udělat skvělou věc. A já nevím, jak to tady ještě bude ze zásobování úplně tady na tom místě, takže zatím to nechám tak, jak to je. Hlavně já tady potřebuji ty tanky přesunout sem. To je hlavní úkol. A ty tři atomovky mám dva a od té další mám 50%. To není... Oh, co to tady je? Jak to tady najednou vylítlo všechno? Jasně, připravená válka, úplně to nebude ono, co budu chtít udělat teď. Tyjo, ta Ukrajina má takový štěstí. Nejsou tady nějak pořádný letiště, sakra. Tady. Stejně to sice nevyhráváme, ale to se brzo změní, já tam dotáhnu drony. Ne, tyhle ty tam dotáhnu. To by měly být totiž... protinámořní, mám ten pocit, že? Jo. Takže tady tak. A dotáhnu jich tisícovku. Tisícovka dronů bude stačit. No, nebude stačit, ale hej. Tisícovka dronů bude ideálka. Ne, tohle to fakt ne. Tohleto. Takže jedna tisícovka dronů. Ještě ať máme navíc. A zase počkáme na stíhače nějaký, jestli byl nový. Za nějakou tu dobu. Doufám, že nikde neprohráváme letecky. Na nějakých těch teda místech, na kterých to potřebujeme neprohrávat. No, neprohráváme. Tady bombardujeme Moskvu, Volgograd a Petrohrad. Sankt Petersburg teda. Tady už nám táhnou teda naše tankové vojska. A já budu muset fakt ale připravit si jako ty tři atomovky. Jinak to bude pěkně složitý ta válka tady. Zase Němec útočí marně. Jak jsme na tom procentuálně? Máme 90%. Tři má, co to je Belgie, dobře, tři má Německo. Jedno má Norsko, dvě má Španělská republika, která se nám jaksi hroutí z nějakého důvodu, dobře. Tady se snaží o Francouzi vylodit, to jsou volové. Dobře, dobře, nevadí, mi to nějak zvládne. Musíme zatočit na Rusko. A jak jsme vůbec na tom s tou kapitulací? Dobře, musíme nechat kapitulovat toto. A toto. OK. Rusko a United Kingdom. Jestli to chápu dobře teda. Dobře, to půjde jednoduše. Ty vole, tady se to jak se začíná množit. Tady ty přestřelky. Tady nám dokonce se střelujou naše letadla. To mě trošku vadí. Ale my jim je určitě aspoň poškozujeme. Doufám. Já hlavně potřebuji získat tady tu převahu leteckou. To je hlavní cíl. Až budeme mít leteckou převahu nad tím, nad kanál La Manche, tak se totiž můžeme začít pomaličku vyskakovat nad Londýn. A to bude pěkně brutální. Hlavně my nemůžeme se dostat ani sem, díky Polsku. Ale já si myslím, že Němcům to vyhovuje, že Polsko není s náma v alianci, protože ti tady hned potom si myslím, že půjdou... tady na to. Bez tak. A potom třeba můžou dát Warwick na to, protože už na tu nejsou. A oni vůbec nešli dál tady v tomhle s tom, to se divím. A jo, tady šli. Další atomovka, kde... A dobrý, to je Maďarsko, ti nám... To nás vlastně taky podpoří teoreticky. Nás každá atomovka, která vybuchne mimo naše území, podpoří. Tak. Jak jsem věděl, tak tady je to zásobování v celku blbé.
takže tady tihle si odtáhnou. Co to je? Ajaj, co se to děje? Aha. Jo, chápu, dobře. To nás nějak teď nemůže, to nás teď nějak neohrožuje. Doufám, že to teda aspoň lehce pomůže. Kolik tady musíme, ty vole, tolik tady musíme dotáhnout. Tady zkusíme udělat ještě jednu věc. Tady tak. Což taky lehce odlehčí. Počkáme, to tady ale leteckýho vyhráváme to, ještě že tak, ty vole. Když jako je to dost vyrovnané, no není to vyrovnané, máme zjevně modernější stíhače. Ale jako jen tak tak. Tak, teď zase klasický útok, základní. Musíme to tady první rozhrnout, až sem. Tady tak. To bude náš první cíl. Dostat se před Volgograd. Potom za Volgograd. Jako i když, to jsem trošku dělal blbě, načrtl jinak. Načrtneme to takto. To bude náš první cíl, potom druhý, no tady se to trošku už rozvádí, no to se potom ještě vymyslí. Tak. Já si teda myslím, že... Atomové bomby? Proč ne? Okamžitý útok zahájit. Někde se bránil hůř, někde lépe. No ale valíme dál! Není čas. OK, tak toto asi Rusák zjevně nečekal. Protože dostal opravdu pěkně. Toto se Rusovi asi líbit nebude. Protože tady fakt dostává přes držku enormně. A zpátky si teda zabíráme svoje území a nemáme to letecky pod kontrolou, nevadí, to se nějak zařídí za chvilku. Já sakra, tady nemůžu poslat letectvo, tak to je pěkně blbý. Tady taky ne. Tady 200, ale můžeme to aspoň lehce podpořit. No, to bude hovno, sice jenom 91 stíhaček, ale i to se hodí proti Rusovi. Všechno se hodí. Když nepostupuješ, dál, šniluj to. Tady budou hory, tady se ideálně přesunout bez zásahu nepřátel. To by bylo opravdu úžasné. Tady to asi, tyhle, tady už to půjde na hovno přes ty hory. Tady to jako bude štěstí, když se to povede dobře. Tady potřebuji roztáhnout proto, aby to šlo dobře. Ne, vole, zkuste taky někdo jít ještě sem, tady by se nám to taky hodilo. OK, tady se musíme prostě za hlavní cíl dostat se za ty hory. Tady to už prohodně, ale blbě. A tady to zase dobře, tady jsme se dostali do jiného zásobovacího pásma a už to zase valí. Grozny dobijeme zpátky, no zpátky, osvobodíme Grozny. Počkat, jo, to je Čečensko, ne, tady to. Je to Čečensko, jo, je to Čečensko. Ty vole, ale musíte jít jako bránit. Samo se to neubrání. Ale valte trošku rychleji. Samo se to neubrání, samo se to neubrání. Dobře, tady to přestaňte dělat. Děláme spíš tohleto. Ano, výborně. A měli bychom být v jiném zásobovacím pásmu, což se zjevně nestalo. Ne, zjevně se to nestalo. A oni zahajují útok.
A my jsme na tom blbě. Zahájím ústup. Tyhle s Rusem to nebude prdel, jen taková, jak jsem si myslel. S Rusem to bude ještě srandičky. Ty vole. Tady si ještě užijeme. Oni vůbec nevalijou. Tyhle, no všechno mi tady vylítne zrovna. A tady tyhle si jdou taky. Ti už tady jdou tak 3 dny. Minimálně. A jako, jak dlouho tam ještě? Ještě 3 dny půjdou. Oni už jdou 3 dny a ještě 3 dny půjdou. Tak to je dobré. Ty vole, oni mě tam obklíčí, jo. No prdele, dělejte. Doufám, že mě tam... Ne, dobrý, ještě to drží. Můžou sebou hodit? Za jak dlouho tam budeš ty? Jeden den, to ještě mi mohlo... Kurva, a proč jako jdou se... Proč? Ale proč tam jdou? Sem? Co to je za šít? Pojďte sem. Ty vole, ale musíš utíct, víš? Ne, že tak se plákat. Tak, a sem okamžitě ústup. Dobře, tak tady nás Rusové zahnali na dobrý ústup, jako, to se jim musí nechat, že tady nás celkem jako rozebrali. A my jsme se zastavili, úplně to vypnu. Protože tady budeme muset našetřit nový atomovky. Aby jsme byli něco schopni tady udělat. Jo, ty pojď tam, to je geniální. Tady teď necháme, ať si trošku na nás roztřískaj. A protože jsme zmrdí, tak si uděláme odvetu jinak trošku. Potřebuji, tady to 1200, to je ono. Tak jim pořádně zničíme Moskvu. Pokud ještě vůbec máme nějaký bombardéry a nesestřelí nám je všechny. Už nám je většinu sestřelili. Většina bombardérů už sice padla. Ano, ono to nějak ještě půjde. Pozdravím Moskvu s 1000 bombardérů. Ti budou určitě rádi, Moskvané. Ti by dal toto? Ty ve tak dlouho? Snad ne. No tak nic, no. Lehčí lodi, že bych začal dělat, proč ne? A nemáme náhodou nějaký továrny navíc? Nemáme továrny navíc, to je blbé. Ale aspoň vybombardujeme Moskvu. A tady už ovládám letecký toto. A námořně to taky ovládám. What the fuck, my tady jsme se vylodili. Ty vole, ale tady mám 100 chutí tam vyslat celou moji armádu. Protože tady jde celkem o hodně. Když dobijem totiž Angličany, tak to bude kapitulace, myslím, že rovnou. Nejsem si jistý, ale myslím, že rovnou kapitulujou. Hlavně tam musíme být dřív než naši nepřátelé. A valte! Dobrý, už valej. Ale ještě bych mohl udělat jednu věc. Není tady nějaký letiště, který by nebyl jako úplně přeplněný. To je marné přání. Chytré, opravdu. Jak jsme na tom? Procentuálně. 87 jsme klesli. Zkontrolovat to zpátky tady. Tady se stále snaží útočit. A tady mě Rus překvapil velice. 350 tisíc ztráty, jen 88 tisíc ztráty, ale stejně jsou to ztráty. Potřebuji naše 3 nové atomovky. Zase nové, přesně nové 3 atomovky, abych mohl zaútočit zde a pořádně je tam vypnout. Tady máme teda naši hlavní armádu, která až se tam dostane, tak asi bude konec s Anglií, si nejspíš myslím. Dobře, oni už to zvládají i sami. Jo, to bude konec za chvilku, prostě konec. A my uděláme jednoduchou věc teda. Došlo ke změně lehce. Jsem trošku posrál. Myslím si, že Angličané už budou hodně vyčerpaní a že toto asi nebude problém jako ofenzíva. Ježiš, to jsou hovada. Mě by zajímalo, kdo nám to tam furt po nás hází, jestli Rus? Nebo Anglán? Tyjo, tady se asi nedostaneme úplně dál, že? Proč to je zase tak pomalu?
nevím, co se ukážu, budu muset ukázat tady ten trik, kterému se říká koleje. Ani to stejně nedochází, ty koleje. Proč nemůžou jít jako normální vojáci po kolejích? Proč tam valijou jako debilové? A proč s náma zase nikdo nespolupracuje? Ale no tak. To ani nevím, proč dělám, ale dělám to. Protože to nepotřebuju sice, ale hej. Jako já nevím, jestli jim to dochází, jo? Ale až toto získají, no, už to získali, skvělá práce. Gratuluji. To je kurva na hovno. Protože už to získali a my ztratíme díky tomu přístavy, to jsou fakt dementi. No to je jedno, tady sice další dvě vylodění, ale to je jako pěkně slabý. A my s naší úžasnou rychlostí, nevím, asi 5 km v hodině, přitom to jsou plně mechanizované divize. A nechápu, jak toto může trvat víc jak 6 hodin. Ano, sice je to prostě pohyb armády, ale stejně jak to může trvat víc jak 3, jak 6 hodin, nedává smysl. A někdo by měl jít sem a zase tam nikdo nejde. Kde mám sakra ty vojáky, kteří tam měli jít? Tak to je dobrý. Tak to cením teda. Lidi mají být tady. To je dobré, to je jako dobré rozložení armády, to se musí nechat. A já to kašlu. Boj. Potřebujeme napadnout a potřebujeme hlavně vytřískat nějaký procenta. No! A já bych to aj jest ukončil. Zničili jsme Francii dneska a vylodili se v Unit Kingdom, Spojeném království, a nepostoupili jsme do Ruska, protože jsme z Ruska, no z Ruska jsme neustoupili, ustoupili jsme z Georgii, a takže jsme nepostoupili do Ruska. Ale v příští epizodě už máme dvě atomovky připravené, tak bude nový výbuch, náš cíl bude tenhle ten přístav pro lepší zásobování a ideálně Rostov a Volgograd. A uvidíme, jak to půjde, uvidíme. Hlavně a zničit samozřejmě Anglii, která bude asi sama úplně zničitelná. No, já jsem rád za shodování, bratře, vždy like, odběr, komentář a u dalšího videa čus.